třeba atrakci ve Žďáru. Na Žďárské pouti, jak to tu vypadá. Postupujte po nás vyšně nahoru, pojedeme. Dětský koutek. Labutě. Do poslání zkusíte dostat. Pojedete, máme volná místa, volné labutě. Zakupujte si stupenky. Postupujte po nástupišti nahoru, pojedeme. Tady celá putě 140, kamionky 40. Letice, tady jedou. Velký řečiskový 50, velká mánec. Dětská autíčka, další dětská mánež. Poupačky. Aquazorbing. Aquazorbing stojí 50 korun. Hlavice stojí 50. Pět dek kino. Loch Nesska za 50 korun. Ruské kolo. Za 50. Ruská dráha, ale tam není cena. Jaj, tak to je komplikovanější, než jsem si myslel. No tak se podíváme první tady. Autodrom, ten stojí 60. 60 korun. To by se ještě ceny fakt levné. Dětská mánež. Za 40 korun. Opět řidičkový kolo, takže za 40. Skakací hra. Za 50. Breakdance za 70 korun. Hrníčky. Trampolíny. A booster. A ten stojí třeba jízdy 2 minuty a cena tu není ani napsaná. Ještě. Pojďme se podívat na ten druhý plat. Chovotnice Polip. Katapult. Za 200 korun. Kanon Balk. A tady se to jmenuje Pirates of Kirby. 20 korun. X-Trim. Ten se je 80 korun. Český konvoj za 40 korun. Tady jsem se dostal k nějakým stánkům, ale nevím proč. Tohle máte živou zobuzo na Traxana, více Majorance, připravte se, už to zase začíná. Je to tady, pozor, pojedeme na druhou stranu. Lavice Avenger. A tady jsme někde skočili, jo. Je to trošku komplikované tady. Autodrom. Dětská mánež.
Ale to teda za 60 korun. Star Player za 70 korun. Super, easy pro vás, easy prima. Kupujte si žetony. Ježiš, tam jsou i další atrakce. Aha, super. Dětský koutek, dětský vláček. Horská dráha, akvázor, akvázor, aerojump. Vystane za 40 korun. Loď Piráti z Karibiku. Kvazorby. Tam je nafukovací hrad. Další nafukovací hrad. Dětská mládež. Nafukovací hrad další. Nafukovací hrad. Tak se zapomenělo, že tady mě v kase Max Silavice. Pojďte se vozí. Dětský svět. A celkem mě zajímalo, kde vede ta ulička, jelikož jsem tady poprvé a zatím jsem tu ani před tu kamerou nebyl nikde. Žetony si zajišťujte. Jedem. Ještě jsou tady další atrakce. Tady jsou sánky. Ty vole, jak je to velké. To bludiště úplně. Pár dětské atrakci jsme přeskočili, je to, bylo to asi dětská manéž a kvazorbing a skakací rady, to jsme přeskočili, to bylo v jedné uličce. Kde má další simulátor. Ty vole. Autodrom. To je fakt obrovské, to se nezdá. Tady máme centrifugu. Počkej, a kolik je to teda tím pádem placu? Prdele. Jsem myslel, že to stínu do 2 hodin. To se nedá. Trampolíny. Koníle. A tady zřejmě máme ruské kolo, které by mělo být zřejmě za 100 přibližně. Tady by to mělo být všechno a ještě tam je jeden plac. Je to tak? Ano, je tu jenom ruské kolo. Tady máme další atrakce. Zřejmě poslední. Budu doufat to. Je to opravdu velké, takže všechno natočím ani nějak. Ale ten plac se tam dostanu, já. Tady mám. Tak ne. Další koně. Ajajajajaj, kde to až pokračuje? Když se probouzíš, jestli zůstaneš, nebo odcházíš.
teda. Tady už je konec konečně z těch placů. Takže uděláme se tady kolečko a jdeme natáčet. Tady máme pláček, dětský malý řetiskový kolotoč, jumping, breakdance za 70, vláček za 40 a jumping za 60. Tady máme ledička vodní a ledičku. Kacíra. Aqua surfing. Dneska máne. To herní automaty. A to by to. Tady bude se kolem 70 korun. Vlastně za 40. Power. Teď se 70 korun. Ruské kolo za 50. A autíčka jsou tady za 60 korun. 4 za 200. Dnesky na chvilku asi rad. Hydraulika. Aha, už má to. Prakticky by se to dalo jednoduše rekonstruji. Tady máme strašidelný zámek Killer za 50 Kč. Dětskou mánež Extreme za 80. Music Express, horská dráha za 50 Kč. Tak vlastně všem to žádné paní, dámy, paní, kdo ještě budete další jízdu, půjďte nahoru. Ano, hele, zvedte voláme a pojďte si nastoupit. Kletce, ty by měli stát 50 Kč, jestli se nebyla tu. Ano, 50 Kč. Autíčkový koloteč, takový dětka máneš. Za 40 Kč. Za 30 Kč. A tak tady se dá dostat. Vidíte, centrifugy. A tady máme breakdance. Tak to je všechno. Přijel atrakci tady. Si pokud pojďme udělat ty okrajní videa.